Ahoj, zdravím vás elektro.cz.com. Moje jméno je Honza, vídáme se ve videích a jelikož se nás velmi často ptáte na chytrou domácnost, a to konkrétně na technologii Home Connect od značky Bosch a Siemens, tak jsme se rozhodli, že pro vás připravíme několik nových videí právě na tohleto téma. Pokud chcete technologii Home Connect využívat, je zapotřebí stáhnout právě aplikaci Home Connect ve vašem zařízení, a to právě buď v tabletu, anebo v mobilním telefonu. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.